Teď to odfoukne ty lidi tam. Ještě s tím jamem, to bylo nejkrutější. Které jsme tam nebyli, s většinou ty motory. No ale neměli bychom moc. Říká na povolení. Už tak má, ne? Nejrychlejší to bylo, ty vole. No, krásně to vyšlo všechno. No. A se dali dřív, no. Ho. No. O nějakých 5 minut. A jak letěli tady na celou zimní a udělali no. Formaci a synkouč. Zítra budu tady 11 hodin ráno. Jsem v práci. Zítra. Povane nás to? Já to zase. Nemo. To nakopne. To neusíš na ten bordel moc tady, ne za stínu. Máš to měli se cvičený přistání, ty nebyle tam ty celé. Přesný, ty dva byly vepředu. A pak ta formace za nima. No. To bylo krásně, to točili přímo na dvěží prostě. Ten zvuk, ale. No, už to natáhnu. No.